Dobrý den. Vítáme vás tu. Prosím tě, jak se z toho oblí, kdy tam zmrzneš? Nesmrzne, já jsem horkokrevnej, jsem z Vysočiny. Děkujeme za takovou dlouholetou přízeň. Doufám, že se vám ta práce tady zalíbí, že vás nezmorduje, takže už nebudete nikdy přijít. Ty tady zamrzne životní prostředí. Ne. Tohle to je ekoškola. Já se připravuju na všechno. Tak jeden, teď. Na Ondru. Já jsem si vymyslela hladinu. Já tam nedošáhnu tady. Stejně velká jak ty. No ale máš to tady na skutečku. Že nepijukám ani hlad. Mám si to takhle pochytí, tak jako jo. Tady jsme úplně mimo. Pojďme. A kdo to tam kopal, no? Tady to dobrý. Není to dobrý, veď? Já jsem Ondro na toho nahoru, ale padá mi to dost do očí, hele. Nám ale nic do očí nepadá. My můžeme pracovat s plným nesuzním. To je sandwich. To máš aj trampolín, ne? Vždycky jsme rádi, že přijedou. Vždycky pro vás něco vymyslíme. Vy jste tak úžasné. To je dokonalé. A máme to, končíme. Jo. Vy zase přijdete. Na podzim. Děkuji.